samozřejmě řekli jsme si, no, aby se ani neříkal žádný představit. Všichni by už určitě chtěli vidět, kdo teda bude ta paní Jágrová. Řekněte mi aspoň, jestli vám si to třeba někdy v budoucnu líbilo se stát paní Jágrovou. Tak já vždycky jdu vztahu s tím, že ten partner, že bych se s ním měla představit budoucnost, takže u Jaromíra je to stejné, že kdybych si tu budoucnost si neměla představit, tak ten vztah ani nezačíná. Věřuje se vám třeba s tím, jak se hrálo, když vy se na něj díváte, že mu k tomu můžete i něco říct? Můj tatínek byl profesionální sportovec, takže jsem k tomu sportu vždycky měla blízko. Já doufám, že Jaromír si se mnou může o tom hokeji jako popovídat, že mu na to řeknu i svůj názor. A dokáže se někdy hodně naštvat? Já jsem ho viděla poprvé nedávno hodně naštvané. Já jsem si to neměla představit, ale došlo tam nějaké situace, že opravdu byl vytočený, jak jsem ještě nezažila. Ale jinak on je hrozně hodný, klidný člověk. A naopak, tím se třeba děláte radost? Naše nejoblíbenější společná činnost je, že si jdem lehnout třeba na 2 hodiny odpoledne. Takže jako vlastně si do postele přitulíme se k sobě a to nám dělá se radost největší. Tak jako odpolední válení dělá radost si každému. Já bych mohla i bez tulení lehnout s tím. Nic